Ahoj, děláte něco? No, nemusíte, dneska je svátek. Tedy aspoň ve chvíli, kdy točím tohle video. Pokud na něj koukáte jindy, třeba ve všední den, tak koukejte makat. Paráda. Super. Každopádně tohleto téma bude takový sváteční, odlehčený. A berte to prosím jako takovou nadsázku nebo možná i trošku legraci. Nedávno jsem točil o momentových spojkách a figuroval tam tenhle ten aku vrtací šroubovák. Když jsem potom hledal na internetu, tak jsem narazil na stránku prodejce náhradních dílů a zjistil jsem, že vlastně se na něj dají sehnat prakticky veškerý nový náhradní díl. A tak mě napadla taková věc, zkusit si to alespoň jako virtuálně, sestavit z těch náhradních dílů, nakolik by to přišlo. Je tam krásně rozkres, je tam tabulka s cenama, nemusíte to otrocky zadávat do kalkulačky, ale stačí to skopírovat, vložit do Excelové tabulky a dát si buňku se sumou, ono vám to spočítá a zjistíte, že byste za náhradní díly dali zhruba 12 000 korun. A to tam teda nejsou ještě tyhle ty boční kryty, které zrovna tady u toho prodejce nejsou k dispozici. Jinak toho prodejce jsem vybral úplně náhodně, nekoukal jsem na další, jiní můžou mít i ty kryty, můžou mít i třeba lepší ceny, nevím, to už záleží na vás. Tohle je opravdu jenom takový návod, jak by to mohlo vypadat. Jinak ještě k tomu šroubováku, je vyrobený v roce 2012, to znamená slaví 10. narozeniny. Všechno nejlepší, kamaráde. Já jsem ho kupoval asi o rok později, slouží do dneška, jsou tam akorát poměrně nedávno zrovna měněný uhlíky a já jsem ho tenkrát kupoval za 2 500 korun. Takhle bez baterky, bez nabíječky, protože ty jsem měl. Pak jsem zjistil, že to je právě výběhový model, protože je za takovou super cenu a jsem moc rád, že jsem ho koupil. V té době to byl druhý nejsilnější vrtací šroubovák od Makity, takže ta cena mi přišla úplně skvělá. A je vidět, že je vyrobená dobře, že funguje do dneška. A když se podíváte ještě do seznamu těch náhradních dílů, tak tam taky najdete akumulátora, nabíječku, ale za úplně nesmyslné ceny. Je to jasný, prostě tyhle ty věci nemá smysl kupovat jako náhradní díly, protože se prodávají pořád jako nový za sranda ceny. Patří do toho systému LXT, který už je na trhu 17 let, jestli se nepletu, a pořád pokračuje a patří do něj asi jedno z největších portfolií strojů na jednu baterku. No a co já si pamatuju, tak tenkrát se ten šroubovák komplet se 2-3 ampér hodinovými baterkama a nabíječkou prodával za 10 až 12 000 korun. Kolik stál samotný předtím, než ho zlevnili na těch 2,5, to netuším, ale odhadu 4,5-5 000 korun. Každopádně dneska byste ho takhle holej teda sestavili za minimálně 12, protože ještě počítám s tím, že něco by stály samozřejmě ty bočnice, pokud by se dali sehnat. Takže se to určitě nevyplatí, i když možná pokud je někdo spokojený se svým nářadím, tak by do toho ty peníze dal. A teď nemluvím jenom tady o tom konkrétním stroji nebo o Makitě, protože stejnou službu nabízejí vlastně všichni značkoví výrobci. Proto jsou značkoví, proto stojí, kolik stojí, protože držet minimálně 10 let po skončení výroby skladem všechny náhradní díly samozřejmě něco stojí. Ale ti výrobci to garantují a většinou to mají i mnohem díl než těch 10 let. Pamatuju si, že jsem kdysi kupoval tátovi na jeho vrtačku Božku zelenou, ale ještě takovou tu někdy přelom 80. 90. let nějaký náhradní díly a že mě tenkrát překvapilo, že to Bosch má taky krásně zpracovaný, že tam prostě najdete veškerý ty díly i po 20 letech. Jenom ta cena, no, tenkrát odešlo mu ložisko, tak ložisko se skutečně nevyplatí kupovat v takovémhle značkovém servisu, protože jsou to obecní ložiska, ani Makita, ani Bosch ložiska nevyrábí, takže je kupuje od výrobce ložisek, potom je musí držet na skladě a s nějakou marží vám to prodat. Takže jestli se nepletu, tak tenkrát za to ložisko chtěli asi 800 korun. A bylo to ložisko, které by normálně stálo 50 až 100 korun. Takže pokud se v tom aspoň trošku vyznáte a chcete tomu věnovat ten čas a v uvozovkách ušetřit, tak si kupte ložisko prostě radši od výrobce. Můžete si teoreticky tam pořídit třeba i lepší ložisko, než jaký tam bylo původně originál. Tak to je myslím všechno. Ještě jednou radši připomenu, že to skutečně byla jenom taková nadsázka. Nicméně podle mě je nějaká užitečná informace třeba to, že pokud se vám něco porouchá na takovýmhle stroji, tak i po těch 10 letech většinou seženete novej originální náhradní díl. Díky, že jste koukali, mějte se krásně a dělejte něco.